Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska tady mám po dlouhý době nějaký to pořádný video a bude to první z dlouhé série tutoriálů, který chystám. Každý týden snad bude vycházet jedno, jak už jsem předestřel v minulém videu. A dneska se teda podíváme, jak si obarvit triko v Adobe Premiere Pro. Samozřejmě je tady pár věcí, které budete pro to potřebovat. První věc je, že budete potřebovat triko, který má nějakou dobrou barvu. Nejlépe jednobarevný, nesmí být ta barva černá nebo bílá, jinak by ten trik prostě nefungoval. A další věc, co budete potřebovat, je to, že podíváte se po svém okolí a musíte odstranit všechny věci, které by měly stejnou barvou nebo podobnou jako to vaše triko, jinak se kvůli tomu triku obarví na tu barvu i ten předmět, co je třeba za váma. Příklad, pokud bych měl třeba červený triko a chtělo obarvit na zeleno, ale měl vzadu za sebou červený hrnek, tak se mi i ten hrnek obarví na zeleno, což ale nechceme. Takže to jsou jediné dvě věci, když nepočítám Adobe Premiere Pro, který potřebujete na to, abyste to mohli udělat. Další věc, co jsem chtěl říct, je, že tohle je můj první tutoriál. Nikdy jsem předtím tutoriál netočil, takže jsem úplný nováček, taky jsem docela nováček i v tom programu, edituji v něm asi měsíc, takže snad to nějak půjde, snad doufám, že to pochopíte. A vrhneme se teda na to. Takže mám tady už připravený to své video a první věc, co uděláme, je, že vybereme část toho videa, kterou chceme vlastně použít. Takže dvakrát kliknu na to smoky triko a nechceme nic importovat, to jsem nechtěl. Takhle, zobrazí se nám to tady takhle hezky celý video, ale my ho samozřejmě celý nepotřebujeme, protože já tady dělám ještě nějaký kraviny určitě. A chceme ho až odsud, až od té 13. vteřiny, kdy já přijdu. Takže teďka kliknu na tady tu takovou šipičku, jmenuje se to Mark In a to nám prostě označí zbytek toho videoklipu. Pak takhle si to posuneme a podíváme se, kde to jako má končit a má to končit v podstatě někde tady. Takže tady si dám Mark Out, zase tady tu šipičku a potom potřebujeme v podstatě jenom to video, ale já to tam klidně přetáhnu i se zvukem, takže prostě na to kliknu, držím to. Zobrazí si mi taková pěst a přetáhneme to sem do té naší timeline. Tak jo, už to tady máme a teďka potřebujeme to střihnout tam, kde vlastně chceme, aby se to triko obarvilo. Další věc, co jsem zapomněl říct, je, že dneska vám nebudu ukazovat, jak jsem udělal ty puntíky nebo ty takové kolečka, s kterými jsem si v tom intro vybíral ty barvy. To jsem potom přidal v After Effects a bylo by to trošku složitější a ten tutoriál byl dlouhý, takže dneska si ukážeme jenom to barvení trika a taky barvení toho trika pomocí toho štětce. Tak jo, takže tady někdy jsem si vybral tu barvu, ale my chceme to střihnout tam, kde jakoby si dotknu tou tuškou, kterou jsem si vybíral, nebo tou propiskou ty barvy a to je někde tady. A musíme to teďka naplánovat, aby to bylo přesně. Takže teďka budu šipkama posouvat po jednom frameu, můžeme si takhle přiblížit klidně, držím Alt a dávám kolečko myši, tím to přibližuju nebo můžu oddalovat. Tak, teď si to teda máme přiblížený, teďka šipkama na svý klávesnici budu posouvat o jeden frame, já to nemám označený, proto mi to nejde. Teďka, ano, a tady někde jsem se dotknul, jak vidíte, takže udělám jednoduchou věc, můžu si vzít buď tady ten Razor Tool a tím to tam střihnout. Takhle, nebo pokud máte nastavený nějaký shortcut neboli zkratku na klávesnici, tak to můžete střihnout tím, což já mám tady Ečko, takže to střihnu prostě Ečkem, je to pro mě jednodušší, vy to máte pravděpodobně jinak, každý si to může nastavit, ale to je zase, když tak na jiný video, jak si nastavit tady ty zkratky. Takže, posuneme si to takhle dál a teď už předpokládáme, že máme to tričko obarvený, já tady hraju, že, že mám obarvený, samozřejmě jsem jakože překvapený, že to funguje. Je to trošku cringe, ale co se dá dělat. Tady potom jsem si vybral tu druhou barvu a chci mi to teďka střihnout tam, kde jakoby se ta barva má změnit po druhý. Což, šipkama zase posouvám, je někde tady. Takže zase, já nemám označený ten klip. Já se takhle označím normálně šipkou a dám Ečko a znova se mi to střihne. Tak, teďka tady v té části teda chceme, aby to naše tričko bylo červený, nebo může mít jakoukoliv jinou barvu, já jsem si vybral zrovna jako první červenou, může to být jakákoliv jiná, která vám prostě nejlépe půjde. Teďka, šipku přesunu na ten řádek, kde je takový to oko,
Vidíte, prostě mám šipku, držím Alt a zase dám kolečko myši a tentokrát mi to nebude přibližovat ani oddalovat tu moji lineu, ale zvětší se mi. Tak, abych na to hezky viděl. Tak, teďka potřebujeme ten náš řádek duplikovat, ale potřebujeme duplikovat jenom to naše video, ne ten zvuk. To uděláme jednoduše tak, že kliknu pravým na ten videoklip, který jsem si střihnul, na ten náš jakoby, na toho část videoklipu a dám unlink. To znamená, že to oddělí tu videovou část od toho zvuku. To znamená, že teďka, když to posunu, tak se mi hejbe už jenom to video. Tady, kdybych to posunul, tak se mi hejbou jakoby obě, když vy to nevidíte, ale je to jakoby pořád spojený. Jo, když to takhle s tím hejbu, tak se mi hejbou obě, takhle se mi hejbe jenom to tričko, nebo jeden to video. Tak já to se vrátím, CTRL-Z, jednoduchá zkratka, a teďka dáme Alt a budu držet, držím Alt a šipkou nahoru takhle to duplikuju. Je to úplně jednoduchý. Tak zase to můžu zvětšit. A teďka uděláme to, že si to naše triko obarvíme. Musíme se proto přepnout do tady barev, nahoře jsem mi prostě jenom kliknul, byli jsme teďka celou dobu v editing, dáme teďka colors a teďka vlastně si označíme tu barvu. Jo, jedna další věc, na kterou jsem zapomněl, tady když kliknete na tady to oko, tady nahoře máme tady teďka dvě liney duplikované, takže jakoby vy vidíte tu horní, ale tu dolní nevidíte, i když jsou úplně stejný. Což za chvíli už nebudou a my proto, aby jsme viděli na tu lineu, která je pod, protože tu, kterou tu teďka editujeme, tak zmáčknu tady to oko a to znamená, že tady ta linea už není pro nás viditelná momentálně, i když tam pořád je. Tak, teďka vezmu, mám tady to HSL Secondary a vezmu si tady to kapátko nebo co to je a kliknu s tím na moje tričko. A to mi tady prostě označí nějaký ty barvy a teďka my budeme editovat. Já sám úplně nerozumím tomu, jak to funguje, ale vím, na co kliknout a to je asi to nejdůležitější, takže teďka klikneme na Color Gray a to udělá to, že bude, že se v podstatě vybere jenom ta barva, kterou, na kterou jsme klikli. Já jsem si vybral tu modrou a teďka mi to označilo jakoby část toho videa, kde je ta modrá. Tady vidíte, pokud nevím, jestli je vidět, ale tady jsem zapomněl odstranit část modrý věci, tady vidíte, že nějaký modrý spray nebo co. A vidíte to, jak jsem to řekl na začátku, je to trochu vidět. Což je trošku problém, ale my teďka řešit nebudem. Teďka bude důležitý, že trošku upravíme, aby se nám ty barvy označily líp, aby to triko bylo lépe označený. Protože ten program neumí označit tu modrou úplně všude, kde chci já. A proto mu musíme trošku pomoct. Takže, díky tomu, že tady máme tady ty tři panely nebo tři liney, tak to můžeme trošku zeditovat a vidíte to, že takhle mi to tady postupně vybírá. Tady si můžu jakoby zvětšovat tu věc, trošku, skoro nic nám to nedělá, takže to vypadá, že to je v pohodě. Ale i to už by nám něco dělat mělo. Klikám na to horní, na tu horní šipku, táhnu to. A stále to není moc viditelný, ale to, co bude viditelný, je tady ten poslední řádek, který je v podstatě nejvíc důležitý. A ten nám označí v podstatě to celý triko. Tak. Jo. Takže si s tím trošku musíte pohrát. U vás to bude samozřejmě jiný, pokud budete mít jinou barvu trika. Záleží taky na světelných podmínkách, na kvalitě kamery. Podle toho vám to půjde dobře nebo špatně. Tak, já si myslím, že to je docela OK, ale trošku se podíváme, jestli to se to nevylepší třeba tímhle s tím nahoře ještě. I když řekl bych, že už ne. Že to je v pohodě, vidíte to, triko je v podstatě celý označený. A to je v podstatě tam označilo to v podstatě to místo, kde chceme měnit ty barvy. Takže teďka zase tady odškrtnu to Color Gray. Celý to triko je pořád označený, ale tady to nám jenom pomáhá jakoby to vidět lépe. A teďka klikneme, tady máme označený to jeden puntík, ale my chceme tady ty tři puntíky. A díky tomu už můžeme v podstatě jednoduše změnit barvu toho trika. Tak, a teď si dáme teda třeba tu červenou. Vidíte, teďka to skoro nic neudělalo, ale to vůbec nevadí, že my tady si pohrajeme s trošku více kontrolkama. Takže dáme tady všechno na červenou, můžeme to dát trošku víc na oranžovou. Zde si hod musíte pohrát, abyste získali tu barvu, kterou chcete, občas prostě každá tam dát nejde. Potom tady můžeme změnit klidně i tu temperature neboli teplotu. A vidíte to, že už to začíná být taková víc červená. Jo. Pak tady můžeme změnit jakoby ten tint, já nevím přesně co to je. Česky,
ale asi není moc důležitý. Kontrast to prostě, že to bude více svítit, nebo že to bude prostě víc barevný, to můžete vidět, že teďka to je takový více došeda, teďka to bude víc svítit. Takže to necháme někde tady na prostředku, v té plusové části. Sharpen to by dělalo zhostření, to nechceme, to je zbytečný. A Saturation dělá v podstatě, že to ještě víc posiluje ty barvy. Pokud bych to dal úplně dolů, tak to bude černobílý. Pokud tam úplně nahoru, tak to zase bude ultra svítit, což my taky nechceme, takže to jenom trošičku zvedneme. Normálně to je asi na stovce. Mimochodem, pokud to chcete vrátit zpátky, jak to bylo na začátku, tak prostě dvakrát kliknete a vidíte, vrátí se mi to zpátky. Posunu to sem, dvakrát kliknu a hnedka je to na té začáteční hodnotě. Tak, my teďka chceme trošku tady ty šipičky úplně, ty zvedají to, jakoby jak moc to svítí, což my úplně nechceme. Teďka si trošku teda pohraju, aby tady byla ta správná červená, kterou my chceme. I když samozřejmě prostě jakákoliv barva tam dát nejde, protože to prostě nějak ty barvy míchá a prostě podle toho, kolik do toho dáte času, tak můžete mít lepší a lepší barvu. Tak jo, myslím si, že tady ta barva je docela v pohodě, takže můžeme v podstatě z toho vykliknout, teďka se nám tady savenul projekt, mimochodem, pokud by se nám to nesavovalo, tak nezapomeňte si to uložit, prostě dáte save a to je celý. Tak jo, teďka se překlikneme zpátky na editing. A jak vidíte, tady teďka máme tady ten záběr. Prostě se nám to tady pustí. A když já tou tuškou se dotknu z toho svého trička, tak se mi to obarví na červeno. Bum. Tak, ale jak jste viděli na začátku toho videa, tak já tam mám prostě nějakou animaci. To znamená, že se mi to postupně to tričko obarvuje. A to teďka uděláme. A to je taky důvod, proč jsme to duplikovali. Takže teďka tady nahoře, což my nevidíme, protože stále máme tady to oko zaškrtlý. Pokud ho odškrtnu, tak už vidíme jenom tu horní lineu, což je v podstatě neseditované, jakoby ta neseditovaná část. Tady máme ty barvy dole, když to zase zaškrtnu. A tady nahoře máme jakoby ten normální záběr, jak je to v realitě. Tak, my teďka chceme, jakoby, aby se tady ty dva záběry spojily dohromady. A to uděláme tak, že půjdeme tady, tady vlevo, nahoře dáme Effect Controls a musíme si zakliknout, vidíte, teď mi to ukazuje Lumetri Color, ale to je tady k tomu Smoky Triko, tady tomu dole, jak to svítí bíle, ale my chceme editovat ten nahoře, takže musíte to škrtnout takhle a vidíte, tady v podstatě nemáme žádný efekty. A teďka tam právě musíme přidat masku. Dobře, trošku jsem to pokazil, místo toho, abyste klikli a dělali tady keyframey, tak tady si vezmeme tady tu tušku. Tím se nám už maska jakoby vytvoří, ale ještě nám žádný keyframe, máme tady v podstatě jenom ten první. A teďka si to v podstatě přiblížíme. A nakreslíme takový malý kolečko kolem toho místa, kde se dotknu tou tuškou. Což je tady hned na začátku, v tom prvním frameu. Takže si to trošku posunem. Tady máme ten jeden keyframe, takže když na něj kliknu, tak ho jenom trošku posunu. Tak. A teďka si tady to přiblížíme. Normálně to mám na fit. Teďka si dáme třeba 100%. Uvidíme, jestli to bude dostatečný. Možná, že to ještě můžeme přiblížit trošku. Dáme 200%. Tak. A teďka tady budeme chtít v podstatě udělat jednoduchou masku. Takový malý kolečko. Takže já to udělám prostě takovýhle kolečko. Tak. Když jsem tady nakreslil to kolečko, tak mi to v podstatě ukazuje jenom to, co jsem si označil tou maskou. To znamená, že z celého toho záběru na mě, jak jsem tam stál s tím tričkem, tak to ukazuje jenom fakt takovýhle kousíček, když vám to tady ukážu, zaškrtnu to oko, že to nechci vidět a oddálíme to, třeba na 100%. Vidíte to, že tady je všude černo, a když dám fit, tak ono to nebude sice moc vidět, že tam označený, ale ukazuje to z celého toho jakoby obdélníku, celého toho záběru, jenom tady ten kousek. Ale my chceme, aby to ukazovalo všechno, kromě tohohle kousku. A to je úplně jednoduchý udělat. Stačí, když se vrátíme k té masce. Musíme se zase přiblížit, aby jsme to pořádně viděli, takže dáme 200%. Takhle. A my tady dáme inverted. To znamená, že to ukáže
přesně ten opak, všechno kromě tady toho kruhu. Tak, hop. A vidíte, máme to, je to jednoduchý. Takže teďka máme tu malou masku, ale my ji chceme postupně zvětšit. A proto ji musíme naanimovat a to uděláme tak, že kliknu tady na Mass Expansion, neboli v podstatě velikost té masky. A teďka ji máme úplně malou. Jak vidíte. A my chceme ji postupně zvětšit. Takže tady se trošku posunu v čase. Dejme tomu třeba sem, že tak můžete nastavit. A dáme to na 100%. Nebo ne na 100%, na 1000%, vlastně na co nejvíc to jde. A když to oddálíme teďka, dáme zase fit, tak už vidíte, že se mi postupně to triko obarvuje. Tak. Takže, pustíme si to, uvidíme, jak to vypadá. Super, ne? A pokud byste to chtěli zrychlit nebo zpomalit, tak prostě tady máte ty dva vaše keyframey a mezi nimi je v podstatě ta animace. Takže když ten keyframe jeden posunu takhle sem, tak to bude teďka o hodně rychlejší. Vidíte to, bylo to teďka o dost rychlejší, protože jsem to prostě zkrátil. Tady máte ještě tak ty sekundy nahoře, ale tím se nemusíte nějak extra zabývat, já to většinou dělám podle odhadu. Tak jo, to by bylo. To je zase celý s tou tuškou, to barvení. Já doufám, že jsem to vysvětlil dobře, i když párkrát jsem se zasek, takže tady bude víc střihů, ale to je jedno. Teďka teda přejdeme k té druhé části, kde vám ukážu, jak to udělat s tím štětcem. Takže potřebujeme tady záběr, kde bude ten štětec, takže se tam přesunem. Musíme to tady najít a musíme najít si samozřejmě zase tu část, kdy já začnu malovat. Tak jo. Takže tady někde mám ten štětec, kde ho pokládám. Někde tady, dejme tomu. A tam, kde zase začínám malovat, tak to střihnem. Dám Ečko. Nebo vy tady můžete vzít ten Razor Tool a střihnout si to s ním. A teďka samozřejmě uděláme tu stejnou věc jako předtím. Dáme tady Alt a když to držím, tak jenom kliknu myší a takhle to posunu nahoru. Hop, máme teďka dva záběry. My opět nechceme, aby ten nahoře byl vidět, takže to takhle tím okem to jakoby škrtneme. Tady vidíte, že teďka tady, že se mi to obarví hned, protože ta linea s tou animací prostě není vidět. Tak, teďka uděláme podobnou věc, stejně jako jsme to dělali předtím, ale abyste nemuseli samozřejmě všechno dělat od znova s tím trikem to barvení, tak uděláme jednoduchou věc. A to, že půjdeme na ten nabarvený záběr, kliknu na něj a jsme tady v Effect Controls. Tady vezmeme Lumetri Color, dáme CTRL-C, nemůžete dát kopírovat. A tady dáme CTRL-V nebo Paste. Nebo pak to je. Nevím, kde je Paste, prostě dáte CTRL-V. A vidíte, obarví se mi to triko taky na stejnou barvu, jako to bylo předtím. A pokud samozřejmě my to nechcem, dejme tomu, nechcem to červený, chcem to třeba zelený, tak můžete jít zase tady do barviček a samozřejmě musíte mít označený ten kus záběru, který chcete editovat, což já mám, protože to označím tady bíle. Vidíte to? A my teďka chceme zelenou, takže třeba tady naklikáme zelenou, bum bum bum. Dáme si tady tint chceme zelený, aby to vypadalo více zeleně. Kontrast je v pohodě. A víte, máme teďka zelený triko, dost jednoduše, v mnohem kratším čase. Přepnu se zpátky na editing a teďka vám nebudu ukazovat, jak to udělat jakoby dvojbarevný, že ze zelený to přebarvuju na fialovou. Uděláme to prostě, že přebarvuju z zelený na modrou nebo z modrý na zelenou, prostě nějak tak. Dobře, uvidíme, jak to dopadne. Takže, funguje to v podstatě stejně jako předtím. Mám teďka nakliklej zase tu horní lineu. A my si tady kliknem na tu tušku, ale nejdřív si to musíme posunout na začátek, kde já začínám malovat. A opět si to přiblížíme, aby jsme to líp viděli. Tady dáme 200% třeba. A pak tady dáme zase, že nakreslíme masku. Tak jo. Nakreslím tady nějakou jednoduchou masku.
Hop, my si to pak můžeme trošku zeditovat, tu masku. Takhle prostě na to jenom kliknete, na ty čtverečky a posunete si je kam chcete. Momentálně chceme, aby to bylo hodně malý, protože já jakoby tu masku teprve začínám malovat. Co nechtěl to posunout, když tak tady takhle vám to nabízí to posouvat. Což je taky dobrý, ale občas to zlobí. Tak a my teďka opět chceme, aby to bylo inverted, to znamená, že to zase bude ukazovat jenom to pod tím. A teďka to nic neukazuje, protože já nám zaškrtí tady to oko, takže to zase povolíme. A vidíte, budeme teďka barvit z modrý na zelenou. Tak jo, a teďka musíme tady naanimovat Mask Path. Místo Mask Expansion budeme animovat Mask Path, takže dáme tady ty hodinky. A to znamená, že to budeme prostě animovat jakoby cestu té masky. Což jste asi pochopili, pokud umíte trošku anglicky. A teďka kliknu vždycky sem, jo. A trošku si to posuneme. Je to teďka, to je trošku rozmazaný, ale ono se to zase vrátí. A posuneme si tu masku, jak chceme. Takže teďka tady vezmu tohle. Bum. Takhle. Tady zase trošku dáme takhle. Tak. A už se mi to triko v podstatě maluje na zeleno. Já to budu teďka dělat kvůli tomu, že to je video, aby to nebylo tolik dlouhý. Tak to udělám v podstatě víc jednoduše. Takže dáme si tady, až kam maluju, úplně sem třeba. Jo. A v podstatě jediné, co uděláte, je, že to takhle protáhnete. Jakoby čím po menších částech to děláte, já jsem teďka to posunul až úplně na konec, tak tím přesnější ta vaše maska bude. A teďka prostě jenom tady posunu úplně k tomu. A uvidíte, že se mi to v podstatě nabarví. Tak. To je super, tady ten konec jsem úplně nedotáhl, protože tam by ta maska musela zahýbat. Což není zase tak těžký udělat. Dáme tady, zase to přiblížíme na těch 200%. Když tak můžete jakoby sem přidat si tady ty puntíky. Jo. Pak zase kliknete sem. A teďka se tady trošku to posuneme, jsme dělali kam to zatáčí. Jo a teďka v podstatě ta maska zůstane tady v těch místech stejná. Takhle rovně. A pak až tady jakoby zahne. Protože ten ještě ten zahejbá. Tak. Můžeme to klidně dodělat. Tam je to dost přiblížený, takže já tady musím to posunout. Tady někde přestávám malovat. Takže dáme si to tady takhle. Tady takhle někde. My chceme, aby to zůstalo takhle, protože to, aby to kopírovalo tu masku, že tam přidáme takovýhle dva čtverečky. A takhle to posuneme sem. A naše triko se v podstatě nebarví. Tak jo, dáme si teďka fit a podíváme se, jak to vypadá. A vidíte, barvím triko štětcem. Super, jediný problém tady toho je, že nejdou tady v podstatě udělat dvě ty čáry, i když jsem já je udělal, ale to zase musí pomocí After Effects a je to docela složitý. A dost jsem se s tím babral a taky další problém, který je s tím štětcem, že když vy se hejbete, tak ta maska jakoby zůstává tam, kde jste ji udělali. To znamená, že já jsem to tričko jakoby nabarvil veprostřed, dejme tomu, a když já se posunu, tak ta maska se neposouvá, takže zůstává na stejném místě a já v podstatě mám pořád obarvenou jinou část toho trička. Což je jakoby problém, který by taky šel spravit se After Effects, ale bylo by to docela složitý. Já popravdě to neumím udělat, kdybych zkoumal, tak by se mi to asi povedlo. Tak jo, to je v podstatě asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat v dnešním tutoriálu. Vím, že je docela dlouhý, protože vysvětluju pomalu, nevím všechno, jestli to všechno znáte. Pokud začínáte s Adobe Premiere, tak tenhle tutoriál asi není pro vás, bude pro vás lepší nějaký jiný, kde se vám vysvětlí v podstatě, jak všechno funguje. Protože takhle to může znít docela složitě, i když to ve skutečnosti tak složitý není. Takhle to bylo asi všechno k dnešnímu tutoriálu. Pokud se vám líbil, dejte to like. Jsem zvědavý na vaši reakci na ten tutoriál. Hodlám je dělat asi podobně, ale pokud byste je chtěli kratší a rychlejší, třeba s méně vysvětlováním, jenom abych řekl ty důležitý funkce, na co kliknete a potom to přeskočil, až to bude třeba hotový nebo tak, prostě abych to zrychlil,
tak klidně můžu, nebo to můžeme nechat takhle jakoby dlouhý, kde to vysvětluju postupně v tom programu. Nevím, jestli se chápem, ale to je jedno, prostě mi dejte vědět vaši reakci na tenhle ten tutoriál, jak se vám líbil, pokud ano, hoďte do like, pokud ne, dejte dislike a pokud jste nový na kanále a určitě chcete vidět víc tutoriálů, tak dejte odběr. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa a zatím čus.